si moc a moc přáli finále, do kterého obě děvčata postoupili v podstatě hladce. A dnes měli velmi tvrdý, nesmlouvavý stardown, nebavili se spolu, separovali se, budou se kamarádit možná zase až po souboji. Lucia Sabová versus Lucia Krajčovič. Něco přes měsíc spolu žili v jedné vile a dokonce v jednom pokoji jako ty největší kamarádky. Souboj dvoch Lucií, dvoch bývalých kolegyň z Hanuman Gymu. Si myslím, že to bude skôr psychicky náročnější zápas jako fyzicky. Možná nejlepší postojárky na slovenské scéně. Stará versus nová škola. Nyní se ale musí rozhodnout, která z nich je skutečnou slovenskou královnou undergroundu. První žena slovenské scény, Lucia Krajčovič, bude hájit svůj trůn proti nastupující generaci. Jsme taky typy, že si neprehráme kvůli kamarádky zápas. Krásná baba, která nespochybnitelně patří mezi to nejlepší, co československá scéna ponúka. Britney Beast, Lucia Krajčovič! Má fantastickou psychiku a vždy vbení o své vítězstvo. Ano, ano, konečně jsem mohla aspoň z časti ukázat to, co robím stále na tréninku. Napriek tomu, že mnohí favorizují Lucku Sabovu, vychází do tohto zápasu jednoznačně zvítězí. Mezi profesionálkami je zatím Lucia Sabová přezdívaná Silent Killer, neporažená. A to platí jak pro thajský box, tak MMA. Lucia Silent Killer Sabová! Je to mladá a skromná baba, která však v zápasu vypustí nějakou beštiu zo seba a dokáže ničit jednu superku za druhou. Já ráda v těch zápasoch klinčujem, čo tak si mohli ľudia všimnúť. Má velké zkušenosti zo světových pôdy, či už z Tajska alebo Európy. Dokonca má na svém konte niekoľko 100 zápasov v judě. Je to teda velmi komplexná, skúsená zápasnička. Prostě nebojím se ničeho, těším se na to, bude to super bitka a chcem ukázat, že jsem lepšia. Svým dosavadním soupeřkám nahání Silent Killer doslova hrůzu už na stardownu. Něco podobného však v tomto utkání rozhodně nemůžeme čekat. A tak nás čeká velkolepá bitva o slovenskou královnu. Myslím, že krásně udělané medailonky v tom minimálním možném čase se náš tým vypnul ke skvělému výkonu. No a obě děvčata tady vlastně měli to focení, to natáčení a říkali, že to bylo takové už divné. Už prostě tam byla ta tenze. Tady přichází mistryně Evropy VKF, mistryně světa VKU a vítězka Slovák Open 2013. Lucia Pretty Beast Krajčovič. Která dokázala na domácí scéně porazit třeba i Alenu Holou v titulovém zápase, který snad jako jediný na světě měl 6 kol, to bylo tehdy neuvěřitelné, nastavené 6. kolo, rozhodčí tlačili v Čechách, v Praze Alenu Holou, ale neudělali vůbec dobře, Lucie zvítězila pak těžkým KO v tom 6. Ako sa spomínalo, je to stred dvoch generácií starej novej školy, dvoch bývalých kolegyň z rovnakého gymu. Hanumane, myslím si, že tam, ak si dobre pamätám, lebo tam chodievam, je tam veľký plakát, kde Lucia je v strede toho plakátu ešte ako hlavná hviezda, takže ju mala druhá Lucia celý čas na očiach počas tréningov. Obidve vyzerajú nesmierne odhodlane, veria si, ani jedna absolútne nepochybuje o svojom víťazstve a to je predpokladka absolútne skvelého zápasu. No, takže staršiu z dvojice a skúsenejšiu Luciu Pretty Beast Krajčovič máme v oktagone. Dala se mi Lucie Sabová trošku přemotivovaná na tom stardownu. A samozřejmě je to náročný psychický zápas, takže hlava tě může dostat v zápase, to je naprosto jasné. Silent Killer známe jako naprosto chladnokrevnou bojovnici, která zatím nechybovala za tu dobu, co na ní máme zamířeno světly oktagonu.
Ono takým zradným aspektom toho zápasu môže byť to, že si extrémne veríš a nakoniec v tom zápase budeš musieť prekonávať stav, kedy ti nejde, kedy cítiš, že tá superka je lepšia. Jednej aj druhej sa to môže stať. A vtedy je hodne podstatné to, ako sa s tým dokážeš vyrovnať, čo dokážeš v tom zápase zmeniť a aby si strhol víťazstvo na svoju stranu. A myslím, že tu to hrozí jedné a druhé, pretože oni sú absolútne presvedčené o tom, že vyhrajú. Áno. A navíc Sabová si dosť často pripravuje nejaký spôsob zakončení zápasu, vizualizuje si ten zápas a má niečo nachystané, tak sme zvedaví, co to bude dnes. Takže obe finalistky v oktagone. O 11 rokov staršia Lucia Krajčovič, o zadenovateľné 3 cm vyššia. A zápasovo približne rovnako skúsené, keď sa bavíme o tajskom boxe. Čo sa týka do počtu, samozrejme, čo sa týka prostých zápasov, tak určite väčšia skúsenosť na strane Lucii Krajčovič. Dámy a pánové, hlavní předzápas dnešního večera, ženské finále ve váze do 61 kg. Pojďme si představit obě dámy. Nejprve Modrý roh. 33 let, 173 cm, 60,9 kg na váze. Chaos Gym po trenéry Tomášem Kohoutem a Kamilem Cibinským. V MMA 3 zápasy, 1 vítězství a 2 porážky, v tajském boxu a K1 pak 44 zápasů, 31 vítězství, z toho 9 KO, 13 porážek. Mistryně Evropy VKF a mistryně světa VKU. Modrém rohu, Lucie Pretty Beast Krajčovič. Červený roh, 22 let, 170 cm, 60,9 kg na váze. Hanuman Gym Bratislava pod trenérem Ferostarým a Tomášem Máderem. Mezi profesionály zatím jde poražená. V tajském boxu 12 vítězství bez porážky, v MMA 2 vítězství bez porážky. Finalistka Octagon výzvy v červeném rohu, Lucia Silent Killer Sabová. Dáme 3 kola po 3 minutách. Prvé znáte, bojujte čistě aktivně. Pozdravte se do svých rohů. To vidět i na divácích, jak je ten zápas zajímá. Sabová tam okamžitě nastoupila tvrdou zadní. Round kick, pak push kick. Je trošku namotivovaná, přepadává tam do úderu. První klinč, ve kterém si obě děvčata taky poměří sílu, mimo jiné. To by hodně veľa napovedať o tom zápase, zatím je tam Lucia Sabová silnější. Zkusila dát loket, nalepila se na Krajčovič. Uvidíme, jestli takedowny budou hrát nějakou roli v tom zápase. A je tady ten takedown číslo 1. Po veľmi aktivnom klinči Lucia Sabová zakročila nohu Lucii Krajčovič a pritúcela si prvý takedown a pokračuje v tej aktivite, s ktorou začala tento zápas. Má pripravenou Krajčovič. Nepříjemná, ta se vrátila s tvrdým loktem. Tak, absolutně fyzická ta první minuta, kdy obě chtějí ukázat, že jsou tou silnější lvicí v kleci. Druhý takedown. Zatiaľ sa javí, Lucia sa bola silnejšia fyzicky, čo sme tak trochu aj predpokladali. Oh, tvrdá zadní. Vlítla do toho ako pitbull Sabová. Tak dobře víte, teď dává nejvíc pozor v obou zemích. Asi Tereza Bledá viděla tuhletu zajímavou otočku od Krajčovič. A další klinč, ve kterém Sabová zatím se zdá být jasně fyzicky dominantnější bojovnicí. Ale Lucia Krajčovič se vrací vždycky tím nepříjemným loktem. A vzpomeňte, jak lokty byly zásadní v tom zápase s Gondášovou. V
Zatiaľ prvé dve minúty vo veľkom tempe, veľmi fyzicky náročný zápas pre obe. Svižný high kick, Krajčovič v tých kopech je rýchlejší. Sabová má těžší nohy. Trvá jí to daleko delší dobu, než dokopne. Ale rozhodla se, že utrápí Krajčovič fyzickou hrou. No, on ta fyzická hra je náročná fyzicky aj pre ňu. Samozřejmě. Uvidíme, koľko vydrží to tempo. A znovu. Taková skočená zadní, která spíš slouží k tomu, aby se zkrátila vzdálenost. A další takedown. Sabová tam ještě po tajském stylu překračuje bojovnici ležící na zemi. Odklepáno posledních 10. Už to nevypadá na třetí takedown, který by jednoznačně rozhodl to kolo, ale i tak v něm jasně dominovala z mého pohledu. Lucia Sabová, která to kolo bez pochyby získá. Ale tam dva takedowny, väčšiu aktivitu na jej strane, dominovala v tých klinčoch, myslím, že tam bola silnejšia. No a uvidíme, ako na to zareaguje roh Lucie Krajčovič. Čo je Tomáš s Kamilom poradia. Myslím si, že Lucia Sabová nemá čo moc zmeniť v tom zápase, zatiaľ funguje to, čo robí. Bolo to tady, ten loket. Sabová ho viděla, dokázala si polevit. No, to judo se vyplácí Lucii Sabové samozřejmě. Koleno, které Krajčovič naštěstí pro ní viděla. A Lucie Sabová, jak ji známe, ten její fight mode výraz nepouští prostě. Dívá se s tím pohledem lovce na svoji soupeřku. Poměrně minimálně se kope na to, že obě dvě jsou tak vynikající. A pozor, tohle by mohl být untriangle, to Sabová by mohla umět. No, vypadá, že ale ne. Sabová snaží chytit, ale snaží se jít po kolenu. Krajčovič blokuje tu nohu. Vyťahnite ruku! A vyzerá, že by to tam mohlo byť nasadené. Uznaný takedown. Sabové se rozpletly všechny copánky, takže začíná. Oh, teď. Pekná zadná. Krajčovič se jí hodně sklání před tou zadní. A teď další tvrdá zadní. Stomp nepříjemný. Lucia to cítila, okamžitě zvedla nohu. Sabová jí znovu háže na zem. Uznaný takedown, takže to byl druhý. Zdá se mi, že Krajčovič, že Lucia začíná respektovat tu sílu Silent Killer. Sa neustále snaží na ní vyvíjat tlak. Dobrá puška, znovu tvrdá zadní. Nepříjemné kolena, oh, loket ze spodu. Krajčovič má pořád velké zbraně. A opravdu pestrý rejstřík, nádherný úder. Ale v těch klinčích na ní Silent Killer dosáhl do písmena, ale rajtuje. Teď se mi zdálo, že tam zkoušela přichystat i gilotínu možná. A znovu je nalepená na Krajčovič. V neskutočnom tempe stále do něj jde, absolutně nepolavuje. No tak, je to overwhelming. Sabová je opravdu všude. Krajčovič má stržený bod za tři takedowny, které inkasovala. A na body se jí to vítězství teď úplně zdálilo. Tvrdá zadní, znovu. Ani vteřinku nenechá Sabová Krajčovič na to, aby se nadechla, aby si rozmyslela, co by chtěla dělat.
Strieda tam škálu úderov, stompy, kolena, lakte, krátke údery, pokus ostr. Tak to druhé kolo už bylo hodně, hodně výrazné. Ještě dva lokty na krátkou vzdálenost. Byl hodně dominantní výkon. Tomu strhnutý bod. Rozdíl dvou bodů v tomto kole. Celkově určitě tří. Drobná ranka pod levým okem. Lucie Krajčovič. Která zatím nenachází vůbec žádnou zbraň. Ten zápas probíhá v minimální vzdálenosti a to je vzdálenost, kterou určila Sabová. A vlastně celých 6 minut jí absolutně násilně a bez milosti diktuje. Přesně tak, ona urobí dvoj-troj kombináciu s prískokom, kde bere hneď Luciu Krajčovič do klinču a snaží sa v ňom absolútne dominovať, čo sa jej aj darí. Je fyzicky silnejšia a veľmi dobre pripravená. Videli sme tam ten loket ze spodu, ktorý skúsila Krajčovič nadspat do obličeje své soupeřky, ale netrefila ho tak dobře, jak by potřebovala. Je tady třetí kolo, ve kterém Lucia Krajčovič musí zvítězit. Jednoznačně KO. Místo toho inkasuje hned takedown. Znovu s ní Sabová třískla o zem. Dlouhá puška. Tvrdý low kick, ještě jeden. Dobrá zadní. Krajčovič se otáčela ještě před tím úderem a zkusila spinning back fist. A znovu jsme tělo na tělo. A tam už víme, kdo je silnější. Ale Sabová pouštila ten clinch. Krajčovič to využila k takedownu. Sabové teče krev z nosu. Že Silent Killer opravdu vo svojom žile, v tvrdom klinči, extrémne pestrom. No tam strieda naozaj všetky techniky. Lucie sa veľmi ťažko reaguje na to všetko. Na ukončené úspešným takedownom. Tak byť by mohla Lucia Sabová spomaliť, tak pořád drží tú nohu na plynu úplne u podlahy. No, Cibinsky tu hecuje Luciu Krajčovič, lebo vie, že nič iné ako ukončenie pred limitom jej víťazstvo neprinesie, ale bude to veľmi, veľmi ťažké. A ďalší ten dal. Tak, teď už je to potvrzeno, bodovie je to naprosto jasné. A zdá sa mi, že Lucia Krajčovič už v sobě ale nemá víru v to, že by mohla vyhrát KO. Je to samozřejmě těžké, když takovou dobu toho zápasu jste nechci říct bytě, ale zavalení. Sabová je všude kolem ní. Jedině ten loket z té otočky, to Krajčovič jde, už Gondášovou takhle málem trefila rozhodujícím úderem. To by mohlo přinést ještě zásadní zlom. Sabová ju masíruje v tom klinči neskutočným spôsobom. Ten klinč trvá snáď už 40 sekúnd neustále. Neustála práca. A vidíme, jak je Lucie Krajčovič vyčerpaná. Jak už jí to nechutná, už jí to nebaví, už a hlavně, jak to skončí. Sabová jede pořády posledních 10 vteřin zápasu. Nevynechává nic, teď už by se mohla jenom vytancovat, ale ještě dává pušku. Konec. No a myslím si, že Silent Killer predviedla zasa smršť. Neskutočnú fyzickú pripravenosť, technickú variabilitu v klinčoch. A veľmi dobrá taktika. Nalepiť sa na Krajčovič, udelať ten zápas nepříjemný, udelať sa dogfight a vlastne znásilniť tú jej lehkosť, tú jej dominanci vlastne v rýchlých kombináciách a kopech.
Čo môžeme dnes povedať a zhrnúť o bojovníkoch z Hanumanu? Skvelá fyzická aj taktická pripravenosť. Marko Novák, skvelý výkon. Lucia Sábová, skvelý výkon. Obidva je dominantný. V skutočnom tempe stále ho stupňovali. Tam sa nepolávalo k tomu záveru toho zápasu. To bolo stále hore, hore, hore. Stále tlačí. Další Jim, ktorý má v superfinále dva zápasníky. No, vidíme ešte spomalené zábery. Týmto trápila Lucia Sábová. Pretty Beast v podstate celý zápas. Veľmi tvrdými klinčami, ktorých dominovala. Myslím si, že zaslúženie si pripíše jednoznačné víťazstvo na body v tomto zápase. Dámy a pánové, poďme sa podívať na to, jak to videli bodoví rozhodčí. 30-25, 30-23 a 30-23. Vše ve prospěch vítězky, která postupuje do superfinále a kterou se stává Lucia Silent Killer Sábová. Tak gratulace, Lucie. Ďakujem. Ďakujem. Těžký, lehký zápas. Jaký to byl zápas? Tak nebol to úplne najľahší zápas, ale neviem, ja som mal pocit, že proste nič mi nevyšlo z toho, čo som chcela spraviť a nejak som sa nevedela úplne dostať do toho zápasu, takže ma to teraz úplne sere, ale teším sa, že som postupila ďalej a od 2 týždne to bude určite lepšie. Nic se ti nepovedlo, úplně tě to sere ten tvůj výkon. Nám se zdálo, že to je naopak, že to byla taktika, že si chtěla zkrátit vlastně tu vzdálenost a utrápit Lucii fyzicky v té minimální vzdálenosti. Tak to nebyla taktika? Ako nemala jsem úplně nějakou taktiku, s kterou, že úplně, že toto budem chcet robiť, ale prostě chtěla jsem vyhrať před časovým limitom a nevím, nevyšlo mi to, tak... Proste sklamala som akože svoje očakávania. Tak... OK, tak seš na sebe hodne náročná. V každém prípade to bol dominantní výkon. Co Tereza Bledá? Jak vidíš tie jej dve vítězství, ktoré sú vlastne v očích českých fanoušků úplne neuvěřitelné? Lucii Pudilovou, Magdalenu Šormou, dve největší jména československé MMA scény v ženách nechala za sebou. Teď proti ní nastoupíš ty v Bobby Centru za 14 dní. Tak jak sa na ten zápas tešíš a co tam bude potreba? Tak bude to veľmi náročný duel, ale bude to určite pre mňa veľká výzva, na čo sa veľmi teším, lebo iba takéto zápasy ma posúvajú dopredu a taktiku nechám na svojho trénera. Ten je najlepšie. OK, ďakujeme moc, byl to fantastický výkon. Další superfinalistka, Lucia Silent Killer Sábová. Ja dám ešte šanci, jestli chceš. Lucii Krajčovič, ďakujeme moc za výkon. Zhodno to, fouká tady, poď stranou, ať sa nenastydnem. Zhodnoť to sama, svými slovy. Co sa nepovedlo? Proč to nešlo? Vieš čo, neviem. Ja som mala pocit, že mi nevychádza nič. Hoci čo som chcela spraviť, tak ma hneď stopla. Takže akurát jej môžem pogratulovať a držať jej palce na superfinále. Ona sa na tebe nalepila v každém kole, vlastne utápila to v tých dlouhých klinčích, kde sa zdálo, že je fyzicky silnejší a tobie postupne odcházela tá chuť. Nešlo s ním vôbec nic dělat, udržať to na tú vzdálenosť? No, akože bola extrémne otravná, naozaj. Extrémne otravná v tom klinči a vyšlo jej to. Naša taktika nevyšla, vyšla ich, takže nič viac. Přesne tak, takový je sport. Budeme sa tešiť na tvoj další zápas, Lucie. Bude ich určite ešte mnoho. Lucie, Pretty Beast Krajčovič.